První členy elektrokroužku jsem vedl už od jejich šestky. Rozhodli jsme se, že uděláme rozloučení na chatě u Křivoklátu. V té době jsme neměli auto a tak jsme jeli vlakem do stanice Roztoky u Křivoklátu. Odtamtud to bylo pěšky tak 4 kilometry na Hajdu. Vybalili jsme všechen proviant a dali jsme ho na stůl. Karel, který sedí úplně vlevo, rád vařil a po prázdninách se šel také učit kuchařem. Rozvážil tedy, co by se z toho dalo stvořit. Nejvíce bylo leča s uzeninou a vejci. Bylo celkem levné a bylo ho dost. Zde je detail všech zásob na 2 dny pro 4 kluky. Sebe počítám jako kluka. Staršího, ale tenkrát se to téměř nedalo poznat. Já přináším užitkovou vodu z potoka a vrháme se do instalace miniaturní vodní elektrárny. Je nutné utěsnit co nejlépe hráz tak, aby bylo dost vody do turboalternátoru. Jirka pečlivě nastavuje rozváděcí lopatky vrtulové turbíny podle pokynů ostatních, kteří sledují hladinu v přehradě. S Jirkou a Pepikem jsme ještě trochu prohloubili odtokový kanál od turbíny. Na rozpálené skále jsme se všichni trochu ohřáli. Voda v potoce byla jak led. Já jsem tradičně vylezl na borovici, kde prozatím bylo upevněno vrchní vedení z elektrárny do Chajdy. Bylo dobré podívat se, drží-li dráty na větvích dost pevně. Na strom jsem kluky nepustil, proto si mohli ze mě dělat srandu. A vyrazili jsme na malý výlet, jak vidíte, bosí a jen v trenýrkách. Bylo nám božsky. Ještě, že se nabídl jeden trempíř, že nás vyfotí, dnes by nám to asi málo kdo uvěřil. K večeři nám Karel připravil na lihovém vařiči z doby první republiky lečo s uzeninou a vejci. Nevím, čím to je, ale ujmeli se toho i jen budoucí kuchař, je to mnohem chutnější. Ty krásné diapozitivy s kulturním požíváním večeře byly režírovány pro rodiče, kteří jistě budou chtít vidět, jak jsme se chovali. Tu příručku Vaříme v přírodě mám dodnes a používám ji často. Teď budou už jen obrázky černobílé. Černobílý film měl citlivost o 3 clonová čísla větší. Nad stolem jsme natáhli polyetylenovou folii, aby nepršelo. Pod folií jsou 3 žárovky 12 V 35 W, které zajišťovaly pohádkově orientální záři na stole. Usmysleli jsme si, že se vyfotografujeme. Jenže v chatě byla jen 1 žárovka 35 W, a tak expoziční doba byla asi 15 sekund. A zkuste sedět nehnutě takovou dobu. Váleli jsme se smíchy nad přiblblými výrazy v obličeji. To s vašimi digitálními foťáky nezažijete. Venku to bylo podobné. Zkusili jsme i samospoušť. Další výbuchy smíchu. Průhledný Jirka, který nestačil doběhnout a skamenět. Ještě jeden vzácný obrázek. Tranzistorovým přijímačem jsme zjišťovali, jak se po vedení šíří rušení od zakmitávajících usměrňovacích diod. Karel byl ochoten sednout si do potoka a vydržet nehnutě nejméně 30 minut, než ho dostatečně naexponovala žárovička 24 V 5 W, připojená přímo na alternátor. Byl jsem poučen kolegy odborníky, senzitometrníky, že vlákno žárovky je tak přeexponováno, že se dostává až do sestupné části expoziční křivky a na fotografii vytváří negativ, černou tečku. A výlet končí. Myjeme nádobí v odpadním kanálu od turbíny. Ještě jsme pořídili několik fotografií na nádraží v Roztokách u Křivoklátu. Byl to krásný výlet a s Jirkou se vídáme ještě dnes jako staří pánové. Ostatně můžete nás vidět na videu Promítání na pouti.